Drazí moje přátele, srdce věřícího se často stává bitevním pólem, místem, kde se šepot Boží pravdy střetává s lukem našich vlastních myšlenek a tužeb. Jak tedy můžeme rozpoznat jeho hlas uprostřed tohoto hluku? Dnes objevíme nezaměnitelné znaky Božího hlasu, abychom mohli kráčet ne v zmatku, ale v jasnosti a pokoji. Přiblížíme se k Pánu, když začínáme tuto společnou cestu. Milovaný Boží hlas nese jeho charakter. Je úplný, důsledný a neměnný. Není ovlivněn pomíjivými emocemi ani pozemskými rozmary, protože vychází z věčného zdroje veškeré pravdy. Když Bůh promlouvá, jeho slova nesou neposkvrněnou čistotu jeho svatosti, která proniká mlhou lidského uvažování a jasnosti, kterou nelze ani napodobit, ani špatně pochopit věřícím srdcem. Jeho hlas nelichotí naši píše, ani neakceptuje náš hřích, ale volá nás hůru, očisťuje nás jako zlato v ohni, abychom mohli lépe odrážet jeho obraz. Je to hlas lásky a dokonalé spravedlnosti, hlas, který přesvědčuje, aniž by bořil, a pozbužuje, aniž by klamal. Prorok Izajáš tuto pravdu vyjádřil slovy: Uši tvé uslyší za tebou hlas, který řekne: Toto je cesta, jděte po ní. Izajáš kapitola 30, verš 21. Zde máme ujištění, že Bůh nenechá své děti bloudit v nejistotě. Jeho hlas je průvodcem, majákem v poušti života, stálým a neochvějným, vždy ukazujícím cestu spravedlnosti. Jeho hlas mluví s autoritou, na rozdíl od šepotu našich vlastních myšlenek, které jsou často zastřené hlukem světa nebo klamem našich vlastních srdcí. Jak často, drazí přátelé, jsme ovlivněni názory, strachy nebo touhami, které nás táhnou protichůdnými směry. A přesto Boží hlas takový není. Je to přímá cesta, přímka pravdy, která odhaduje pokřivenost našich sklonů. Na rozdíl od našich proměnlivých myšlenek, jen se mění z větry nálad a okolností. Boží slova zůstávají pevná, zakotvená v jeho přirozenosti. Naše myšlenky, i když často dobře míněné, jsou náchylné k chybám a omezením, protože vycházejí z omezené mysli. Mohou být ovlivněny jemným šepotem protivníka nebo obklopující kulturou, ale Boží hlas nese s sebou váhu věčnosti, přichází z vážnosti, která si žádá naši pozornost, s pokojem, který přesahuje chápání a s cílem, který se dokonale shoduje s jeho božskou vůli. Jeho hlas nese vůni spravedlnosti, sladkou vůni, která nás přitahuje, přibližuje k němu a na cestě nás následně proměňuje. Představte si skutečnost, že když Bůh mluví, věřící duše zažívá hlubokou rezonaci. Nejde o pouhou emoci, ani o produkt lidského rozumu, ale o nezaměnitelný dotek božství. Boží hlas je vždy v souladu s jeho slovem, protože sám sebe nemůže popřít. Písmo je proto základem pro rozpoznávání. Pokud vás nějaký hlas vede k pýše, strachu nebo neposlušnosti, není to hlas Páně. Pokud vás však vede k pokoře, k víře a svatosti, nese znaky jeho charakteru. Nesmíme zaměnit pochyblivé písky vlastních myšlenek s neochvějným základem Božího hlasu. Učme se rozlišovat věčné od dočasného, svaté od pozemského, protože právě v poznání hlasu pastýře nacházíme cestu k věčnému životu. Boží pokoj je pokojem, který přesahuje veškeré lidské porozumění. Je vyrovnáností, kterou nelze vytvořit vlastní sílou ani nápodobit pomíjivým pohodlím tohoto světa.
Když Bůh promlouvá, jeho hlas nepřináší zmatek do duše, nevyvolává úzkost či nejistotu. Naopak, uklidňuje neklidné srdce, utišuje zmatenou mysl a chrání nás božským ujištěním, které přesahuje naši logiku. Jak říká apoštol Pavel, a pokoj Boží, který převyšuje každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i vaše myšlenky v Kristu Ježíši. Filipenským 4. kapitola, verš 7. Tento pokoj je rozpoznávacím znakem Božího vedení, nezaměnitelným znamením jeho ruky nad naším životem. Když Bůh promlouvá, i když kárá, jeho slova jsou zahalená láskou. Jeho napomenutí, ač pevná, nezlomí ducha. Naopak, pozvedají jej k náději a obnově. Pomyslite se na to, jak nám písmo říká, že Bůh kárá ty, které miluje. Židům 12. kapitola 6. verš. Jeho kázeň, ať může být v daný okamžik bolestivá, má obnovující charakter. Nevyvolá v nás neklid ani zoufalství. To ostře kontrastuje s hlasem lidského rozumu nebo s obviněními protivníka. Tyto hlasy nás často vtahují do spirály starosti, pochybnosti o sobě samých nebo frustrace. Lidský rozum nás kárá a žádá řešení postavená na omezeném pochopení. Zanechává je nás neklidné a nejisté. Když však promlouvá Bůh, jeho hlas je stálý a jeho pokoj trvalý. Je to, jako by se bouře uvnitř nás náhle utíšila a my jsme mohli spočinout v klidu, i když se okolnosti kolem nás nezměnily. Tento pokoj není pasivní, aktivně střeží naše srdce i mysl. Řecké slovo, použité ve Filipským 4.7 pro sloveso střežit, evokuje obraz vojáka, který bdí. Boží pokoj není jen pocit klidu, ale božská ochrana, která nás chrání před šípy strachu a pochybnosti. Když slyšíme jeho hlas, tento pokoj nás obklopuje a připomíná nám, že Bůh má vše pod kontrolou a jeho plány s námi jsou dobré. Zabraňuje nám, abychom byli unášeni větry emocí nebo přemoženi zkouškami, kterým čelíme. Pamatujme, že tento pokoj neznamená, že vše bude vždy snadné. Někdy nás Boží hlas volá na těžká místa, která vyžadují kroky víry, jenž odporují lidské logice. A přesto i v těchto chvílích je jeho pokoj přítomen, jako ujištění o jeho blízkosti a ochraně. Je to pokoj, který říká, neboj se, vždyť já jsem s tebou, nedívej se úzkostlivě, neboť já jsem tvůj Bůh. Izajáš 41. kapitola 10. verš. Tento pokoj nezávisí na okolnostech, vychází z neměnné podstaty samotného Boha. Na své cestě životem si připomínejme, rozpoznávejme a v srdci si uchovávejme tuto pravdu. Boží hlas nás nikdy nenechá ve stavu chaosu nebo neklidu. Pokud cesta před námi vyvolává zmatek nebo neklid, je třeba se zastavit, modlit se a znovu hledat Boha. Neboť jeho vedení je vždy charakterizováno pokojem. Pokoj, který nás zakotvuje v jeho zaslíbeních a vede nás do plnosti jeho vůle. Bratři a sestry, Pán si nikdy neprotiřečí ve svém slovu. Jeho hlas je hluboce zakořeněn v písmu, protože Bible není jen sbírkou lidských spisů, ale samotné vdechnutí Boží, daná nám jako lampa pro naše nohy a světlo pro naši cestu. Jak nám připomíná Pavel v 2. Timoteovi 3. kapitola 16. verš. Veškeré písmo pochází od Boha a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování a k výchově ve spravedlnosti. Každé Boží slovo nese jeho autoritu a on nás nikdy nepovede způsobem, který by odporoval již zjevené pravdě. Abychom rozpoznali Boží hlas, musíme znát jeho slovo, protože tyto dvě věci jsou neoddělitelné. Jeho hlas je vetkán do struktury písma. Hlas, který potvrzuje a je v souladu s pravdami,
které on už prohlásil. Bible je naším kompasem, důvěrohodným průvodcem, s nímž plánujeme po mořích pochybnosti a nejistoty. Na jejich stránkách nacházíme věčné principy, které nám pomáhají rozpoznat jeho vůli v nesčetných situacích, jimž čelíme. Pokud někdy pocítíme myšlenku, dojem nebo i přesvědčení, které nás odvádí od pravd písma, můžeme si být jistí, že to není od Boha. Například, Bůh nás nikdy nepovede k jednání, které odporuje jeho přikázáním, a nepovede nás směrem, který by posiloval naši pýchu, živil naši chamtivost nebo uspokojoval naše hříšné touhy. Jeho slovo je měřítkem, podle kterého posuzujeme každý hlas, a právě ono odhaluje pokřivenost každé cesty, která se odchyluje od jeho svatosti. Musíme si také dávat pozor na nebezpečí, že bychom se spoléhali pouze na své pocity nebo intuici. I když jsou emoce božím darem, nejsou neomylné. Mohou být ovlivněny okolnostmi, zmanipulovaný naším nepřítelem nebo zkresleny našimi hříšnými sklony. Boží slovo je však pevné, neměnné a dokonalé. Je neostřesitelným základem, na kterém stavíme své životy. Jak řekl sám Ježíš, nebe a země pominou, ale má slova nikdy nepominou. Matouš, kapitola 24, verš 35. Když se zakotvíme v písmu, nebudeme ponecháni na blouzení nebo tápání ve tmě, protože jeho slovo je jistým průvodcem, který nás vede v pravdě. Vezměte si příklad Ježíše při pokoušení na poušti. Pokaždé, když se ho ďábel snažil pokoušet, Ježíš odpověděl slovy písma. Ovládá je meč ducha s přesností a sílou. Nespolehal se na pocity, i když byl hladový a unavený. Spolehal se na neměnnou pravdu Božího slova. Stejně tak i my, když čelíme rozhodnutím nebo dilemátům, musíme se obrácet na písmo jako na naši první i poslední autoritu. Modlitbou a pečlivým studiem sladíme svá srdce s jeho hlasem. Dovolíme písmu, aby třibilo naše porozumění a rozstřilo naše rozlišování. V Biblii nám Bůh dal vše, co potřebujeme v životu, který se mu líbí. Není to kniha historie nebo morálky, ale živé Boží slovo, činné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Abychom jasně slyšeli Boží hlas, musíme se každý den nořit do písma, nechat jeho pravdu přebývat hojně v našich srdcích, cenit si ji, rozjímat nad ní a nechat jí vést každou naši myšlenku, slovo i čin. Protože Boží hlas nás nikdy nesvede z cesty, ale vždy nás přitáhne hlouběji do světla jeho slavné pravdy. Boží hlas nás vždy volá pryč od nás samých a směrem k jeho velkolepým záměrům. Volá nás, abychom se povznesli nad úzké hranice vlastního zájmu a vstoupili do rozsáhlého a slavného plánu jeho království. Naproti tomu naše vlastní myšlenky bývají často pohřbeny v sobeckých ambicích, marnivě ješitnosti nebo touze do pohodlí a snadnosti. Necháme-li se vést pouze sebou, přirozeně tíhneme k cestám, které slouží našim přáním, chrání naši pýchu nebo zajišťují komfort. Když však Bůh promluví, jeho hlas nese božské povolání, které nás vyzývá vzdát se svých vlastních plánů a přijmout jeho povolání k oběti, službě a odevzdání. Pomyslete se na Abrahama, otce víry, který uslyšel Hospodinův hlas volajícího, aby opustil svou zemi, rodinu a vše, co mu bylo známé. V první knize Mojžíšova 12. kapitola 1. verš řekl Bůh: odejdi ze své země, ze svého příbuženstva a z domu svého otce do země, kterou ti ukážu. Toto povolání nebylo zakořeněno v pohodlí nebo lidské logice, ale vyžadovalo víru, poslušnost a
touhu důvěřovat v to, co ještě nebylo viditelné. Abraham nezaváhal, ani nevyjednával, uposlechl a svou poslušností se stal příjemcem božích smluvních zaslíbení. Boží hlas nás často povede na místa, kde je zapotřebí víra, nikoli tam, kde je to snadné. Směřuje nás k jeho slávě a našemu růstu, i když je cesta strmá a neznámá. Toto povolání k sebezapření je právě rozpoznávacím znakem Božího hlasu. Sám Ježíš řekl, kdo chce být mým učedníkem, musí zapřít sám sebe, vzít každý den svůj kříž a následovat mě. Lukáš 9. kapitola 23. verš. Následovat Krista znamená kráčet cestou, která často odporuje sklonům naše tělesnosti. Naše myšlenky mohou upřednostňovat sebezáchovu, vyhýbání se těžkostem nebo honbu za osobním ziskem. Ale Boží hlas nás zve, abychom se dívali za hranice sebe sama, v souladu s jeho plánem vykoupení ve světě. Volá nás odpouštět, i když je jednodušší držet zášť. Dávat štědře, i když je bezpečnější ponechat si to. A sloužit druhým, i když je přirozenější sloužit sobě. Když Bůh mluví, jeho slova nás často napínají. Vedou nás na místa, kde se naše závislost na něm stává naší největší silou. To však neznamená, že jeho hlas je drsný nebo zatěžující. Právě naopak, je to povolání, které přináší život a svobodu. Paradox Božího povolání je tento. Když ztratíme sami sebe, nalezneme pravý život. Když se podřídíme jeho záměrům, objevíme radost a naplnění, které daleko přesahují pomíjivé potěšení sebestředného života. Naše myšlenky nám mohou našeptávat, abychom se pevně drželi toho, co máme. Ale Boží hlas nám připomíná, že skutečný zisk přichází tehdy, když se vdáváme a úplně mu důvěřujeme. Boží hlas je tedy nezaměnitelný, stálý a nesobecký. Vždy nás vede ke konečnému dobru jeho království a k věčným cílům jeho vůle. Nevede k našemu oslavení, ale k jeho oslavení skrze nás. Vyzývá nás, abychom překročili své přirozené sklony a žili způsobem, který odráží jeho srdce. Srdce, které pro nás dalo vše. Cesta může být náročná, ale jeho milost je dostatečná a jeho sliby jsou jisté. Když následujeme jeho hlas, vstupujeme do hojnosti života, kterou může jen on dát. Naslouchejme tedy jeho volání ušima i srdcem, abychom nežili pro sebe, ale pro toho, který nás povolal k vyššímu standardu. Boží hlas, drazí přátelé, je vždy charakterizován jasností. Není zahálen nejasnosti ani zabalen do chaosu. Bůh není tvůrcem zmatku, ale pokoje, jak říká apoštol Pavel 1. Korinským 14. kapitola 33. verš. Bůh přece není Bohem zmatku, ale pokoje, tak je tomu všude, kde se shromážďují svatí. Když vyslovuje svá slova, osvědčují naši cestu jako ranní svit, který rozptyluje stíny pochyb a nejistoty. Jeho hlas nepůsobí zmatek ani neklid, ale přináší pokoj a směr. Naproti tomu zmatek je často typickým znakem plánu protivníka, protože Satan rád kalí vody. Zpochybňuje Boží pravdu a rozsévá nesvar do srdcí věřících. Když Bůh mluví, jeho vedení je jasné a přímé. Jeho slova jsou jako lampa pro naše nohy a světlo na naší cestě. Jak to nádherně popisuje Žalm 119, verš 105. Jeho hlas nám poskytuje jasnost potřebnou k rozhodování, jednání nebo spočinutí v jeho zaslíbeních. Tato jasnost nepřichází vždy jako okamžitá odpověď nebo slyšitelný výrok, ale jako hluboký pocit jistoty, který se usazuje v našem duchu.
Boží hlas je vždy v souladu s jeho charakterem. On je Bohem pořádku, ne chaosu. Pokud se nacházíme v období zmatku, zahlcení protichůdnými myšlenkami nebo emocemi, je moudré se zastavit a hledat jeho přítomnost. Protože když čekáme na Hospodina, on je věrný a ukáže nám cestu v pravý čas. Zmatek často nastává tehdy, když se snažíme rozpoznat Boží hlas, aniž bychom nejprve sladili své srdce s jeho. Pokud jsou naše mysli zaplněné hluchem světa nebo rozptýlením tělesnosti, je těžké jasně slyšet Boha. Proto je klíčové přistupovat k němu s modlitbou a pokorou v srdci. Epištola Jakubova, 1. kapitola, 15. verš nás ujišťuje. Chybí-li někomu z vás moudrost, ať prosí Boha, který dává všem štědře a bez výčitek, a bude mu daná. Bůh rád vede své děti, ale musíme k němu přicházet připraveni naslouchat. Ne s předem vytvořenými očekáváními, ale s touhou naslouchat a konat. Nepřítel se však snaží nás zmást skrze zmatnost. Jeho šepoty mohou znít rozumně, nebo dokonce přitažlivé, ale postrádají pokoj a soudržnost, které doprovází Boží hlas. Ďábel rozsévá semínka pochybností, navádí k myšlence, že Boží zaslíbení se nenaplní, nebo že jeho přikázání jsou příliš těžká. On překrucuje pravdu a vynáší polopravdy, které v nás zanechávají nejistotu ohledně té správné cestě k vykročení na ní. Musíme si pamatovat, že Boží hlas se vyznačuje jasností a důsledností. On se nemění a nikdy si neodporuje. Jeho hlas je vždy v souladu s jeho slovem a vždy nás vede blíže k němu. Pokud přetrvává zmatek, není to známka Boží nepřítomnosti, ale pozvání hledat ho ještě usilovněji. Období čekání a modlitby nejsou ztracený čas. Je to příležitost růst v důvěře a závislosti na něm. Boží vedení není nikdy uspěchané nebo chaotické. Jeho časování je dokonalé a jeho odpovědi si vždy zaslouží naši trpělivost. Když uklidníme svá srdce a nasloucháme jeho hlasu, můžeme důvěřovat, že nám dá poznat svou vůli způsobem, který je nezaměnitelný. Jeho jasnost přináší pokoj, jeho vedení dává smysl a jeho přítomnost poskytuje jistotu, kterou potřebujeme k tomu, abychom mohli jít kupředu s důvěrou. Když rozpoznáváme Boží hlas, je klíčové si připomínat, že on často potvrzuje své vedení skrze rady zbožných věřících. Přísloví 11. kapitola 14. verš říká, že když chybí porada, lid upadá, ale spása je v množství rádců. Bůh navrhl svou církev jako propojené a vzájemné závislé tělo, takže žádný věřící nemusí kráčet cestou víry sám. Když si nejsme jistí rozhodnutím, nebo když je pro nás nejasné, zdá to, co slyšíme, je od Boha, moudrost ostatních, kteří s ním chodí, nám může sloužit jako vedoucí světlo. Tento princip není jen praktický, ale také hluboce zakořený v Božím charakteru, který se raduje z jednoty a společenství. Hledání moudré rady vyžaduje pokoru. Znamená to uznat, že nemáme všechny odpovědi a že Bůh často mluví skrze svůj lid. V momentech nejistoty můžeme být v pokoušení spoléhat se jen na své vlastní dojmy nebo jít dál, aniž bychom se zastavili a požádali o radu. Přesto nám písmo připomíná, že pýcha předchází pád a namyšlenost zhoubu. Přísloví 16. kapitola 18. verš. Hledání rady není známkou slabosti, ale moudrosti, protože odráží srdce, které si více cení Boží pravdy než osobní nezávislosti. Bůh často používá hlasy duchově zrálých věřících k potvrzení své vůle v našich životech. Tyto lidé, ponoření do modlitby a zakotvení v písmu, nám mohou nabídnout postřehy, které bychom mohli ve svých úvahách přehlédnout. Jejich slova mohou přinést jasno a povzbuzení,
nebo nás dokonce varovat, když se vydáváme cestou, která není od Pána. Například apoštol Pavel často žádal o radu a také ji poskytoval v rané církvi. Ve Skutcích 13. kapitola během společného času, modlitby a půstu Duch Svatý vedl věřící, aby oddělili Pavla a Barnabáše pro misijní práci. Zde vidíme Boží krásu. Promlouvá skrze společenství a potvrzuje svou vůli jednotou svého lidu. Ne každá rada je však stejně hodnotná. Klíčem k hledání moudré rady je obrátit se na ty, kteří jsou pevně zakořeněni ve víře a sami jsou vedeni Božím slovem a duchem. Není dostačující pouze žádat o názory. Musíme aktivně vyhledávat ty, kdo jsou ochotní říkat pravdu v lásce, i když nás napomínají nebo vedou jiným směrem. Přísloví 27. kapitola 6. verš nám připomíná, že rány od přítele jsou důkazem jeho věrnosti. Zbožný člověk nám neřekne jen to, co chceme slyšet, ale povede nás k písmu. Bude se s námi modlit a povzbudí nás, abychom hledali Boží srdce nade vše. Existuje mnoho praktických příkladů. Možná cítíte touhu přijmout novou roli ve službě, ale přetrvávají pochybnosti. Pokud jde opravdu o Boží povolání, přineste tuto záležitost přes důvěruhodné lidi nebo věrné kolegy, kteří znají vaše srdce a chození s Bohem. Oni vám mohou poskytnout potvrzení, které hledáte. Nebo možná zvažujeme zásadní životní rozhodnutí, jako je změna kariéry nebo stěhování. Sdílení těchto úvah s těmi, kdo s Pánem kráčejí už mnoho let, vám může pomoci rozličit, zda se vaše touha shoduje s Boží vůlí. Bůh nás postavil do společenství věřících pro náš růst, zodpovědnost a povzbuzení. Moudrá rada nenahrazuje osobní rozlišování ani přímé vedení Duchem Svatým, ale doplňuje je a slouží jako další fáze potvrzení. Když se pokorně otevřeme přínosu druhým, kteří milují Pána, dáváme prostor Bohu, aby skrze své tělo jednal. V tom nalezneme bezpečí, jasnost a ujištění, že kráčíme v souladu s jeho duchem. Nezanedbávejme tento dar, protože v množství rádců je skutečné bezpečí. Abychom mohli skutečně slyšet Boží hlas, musíme k němu přistupovat s připraveným srdcem, ochotným naslouchat. To začíná záměrným stíšením hluchu kolem nás. V dnešní moderní době nás rozplituje mnoho věcí. Hluk, nabité programy a nepřetržitý proud informací. Abychom ale mohli slyšet tichý Boží hlas, musíme být ochotní se od tohoto hluchu vzdálit a najít místo samoty, kde může být jeho hlas jasně slyšet. Jak říká písmo, Eliáš na hoře Choreb zakusil Boha ne ve větru, ani v zemětřesení nebo ohni, ale v tichém šepotu. 1. královská 19. kapitola, verš 12. To neznamená, že je Bůh omezen na ticho, ale že jeho hlas je často jemný a nenápadný a vyžaduje, abychom stíšili své srdce i mysl, abychom mohli přijmout jeho vedení. Ticho není však jen nepřítomnost v zvuku, ale záměrným soustředěním našich srdcí na Hospodina, jak prohlašuje žalmista v žalmu 46, verši 10. Zastavte se a poznávejte, že já jsem Bůh. Musíme tedy pěstovat postoj úcty a vnímavosti před Bohem. To vyžaduje nejen fyzické ticho, ale také stíšení ducha, uklidnění úzkostných myšlenek, starosti a výzev života, které tak snadno zakalují naše vnímání. Pouze v tomto vnitřním klidu jsme schopni slyšet Boží hlas jasně, bez rušení, beze strachu, přání nebo názoru ostatních. Navíc, abychom Boží hlas slyšeli jasně, musíme s ním trávit čas, učit se rozeznávat jeho tón a jedinečný způsob, jakým mluví. Čím více se ponoříme do jeho přítomnosti skrze modlitbu, chválu a studium jeho slova, tím důvěrnějším nám jeho hlas bude. Ježíš
Náš dobrý pastýř nás ujišťuje v Evangelium Jana 10. kapitola 27. verš. Mé ovce slyší můj hlas, já je znám a oni jdou za mnou. Vztah mezi pastýřem a jeho ovcemi je vztah hluboké blízkosti. Ovce rozpoznají hlas svého pastýře, protože s ním trávili čas. Stejně tak se i my naučíme rozpoznat Boží hlas, pokud si zvykneme naslouchat nejen v časech krize, ale i v klidných obdobích každodenního života. Tento postoj naslouchajícího srdce vyžaduje pokoru. Uznává, že nemáme všechny odpovědi a že jsme závislí na Bohu, pokud jde o směr a porozumění. Vyžaduje, abychom odložili vlastní moudrost a představy a dali prostor Pánu, který k nám mluvil způsoby, který bychom sami nečekali. Někdy nás Boží hlas vyzve, opraví nebo povede po cestě, kterou bychom si sami nikdy nezvolili. Ale když k němu přistoupíme s naslouchacím srdcem, je pravděpodobnější, že jeho hlas uslyšíme. I když nás vyzývá vzdát se vlastní vůle, v tichu, ve chvílích naslouchání, nám Bůh také odhaluje touhu svého srdce vůči nám. Stejně jako my toužíme slyšet jeho, i on touží mluvit s námi, aby nás přiblížil k sobě. V tichu často zakusíme sladkost jeho přítomnosti, pokoj, který přichází z vědomí, že je nám na blízku a ujištění, že nás nikdy neopustí ani nezanechá. Tento hluboký vztah s Pánem není prchavým zážitkem, ale celoživotní cestou, na níž se učíme slyšet a poslouchat jeho hlas, kráčet v souladu s jeho vůlí a důvěřovat, že nás povede každým obdobím našeho života. Drazí přátelé, Boží hlas není nedosažitelný pro ty, kdo ho hledají. Věřte mi, on touží vést vás mnohem víc, než vy toužíte po vedení. A tak, jak se bude vaše duchovní rozpoznávání prohlubovat, budete poznávat jeho hlas s neochvějnou jistotou. Uzavřeme zamyšlení touto krátkou modlitbou. Pane, otevři nám uši, abychom tě slyšeli. Otevři naše srdce, abychom ti důvěřovali. A tak veď naše kroky, abychom tě následovali. Mluv, Pane, neboť tvoji služebníci naslouchají.